Hry a hlavolamy, tak se jmenuje prodejní výstava, kterou můžete navštívit na Novoměstské radnici. Tady má každý návštěvník možnost si pohrát jak hry, tak pohrát i hlavolamy, což znamená, že buďto se tady s někým potkáte a zkušení instruktoři vám doporučí, s čím si máte hrát, jak si máte hrát, jaký typ moc zvolit, anebo se trápíte sami nad hlavolamem půl hodiny, hodinu, dvě hodiny, nikdo vlastně s někým neporadí. Jenom vám řekne ty instrukce, co s ním máte udělat. Více než 100 různých her a hlavolamů si můžete vyzkoušet přímo na místě. Mezi vystavenými exponáty pak uvidíte zhruba 400 hlavolamů, které jsou od předních českých sběratelů. Mezi nimi najdete i jednu velkou vzácnost. Máme tady nejstaršího ježka v kleci, což je věc z roku 1896, což je celku překvapivá myšlenka, když Foglar potom napsal knížku v roce 1940. No a zbytek to je spíš ten průřez s tou historií, jak se ty hlavolamy dál vyvíjely, takže přes Rubikovou kostku moderním hlavolamům, které jsou až skoro elektronické. Nejoblíbenější mezi návštěvníky jsou moderní deskové hry. Jejich výrobci každoročně přicházejí s řadou novinek. I tyto hry si můžete na výstavě vyzkoušet na vlastní kůži a třeba i zakoupit. Pro ty děti jsou spíš takový, jakoby, že si můžou hrát s rodičem a spolu, že nehrajou proti sobě a pak se dohadují, já vyhrám o 5 bodů a podobně, ale vlastně kde spolu spolupracují ty hry a hrajou proti ty hře. Protože teď jako je i ten trend, že tam nejsou nějaké jakoby velký pravidla, ale takový, že se prostě v rodině pochopí, zahrajou si a baví je to. Výstava Hry a hlavolamy potrvá v Novoměstské radnici až do soboty 22. září.